Děkuju, ale já teďka nemám čas. Nauč se počítat, ty vypatlanče. Jo. Ty ses na ně kouk? Ne, nekouk, co je? Chci říct, že švindluju. Rozdej to znovu, snajpre. Tu máš. Hraješ karty? Ne, moc ne. A dáš si pivo? Nechceš? Je studený. Ne, nechci, děkuju. No tak, sedni si, jo? A dej si s náma partičku. Přece nás neurazíš, když tě zveme. No tak sedni si a hrajem. Neboj se, nehrajeme o prachy. To ne, ale my už jedeme, takže... Alonso je na hajzlu, tak si sedni. No tak to rozdejte. Jaký ho hrajete s 5 kartama? Jo, z 5. No tak fajn. Ty, hele, můžu se tě zeptat, seš dlouho fízl? Ale fuj, to jsem přehnal. Já jsem chtěl říct policajt. Jako Polda. Jsem fízl rok a půl. Opravdu? Jasně. A baví tě to? Dám se k hasičům. Ještě jednu. Tak co tam máš? 3 stejný spotky. A já nedostal nic slušnýho. Jo, baby. 2 páry. Jo. Co to kecáš, snajpre? Fízl vyhrál, Smiley, hele, já mám 2 páry. ale 3 stejný jsou lepší než 2 páry, ty pako. Sério? Sério, Ese? Hele, ty blbečku, běž si vzít ty svoje prášky, jo? No jasně, jsem jednička. Už víš, proč nehrajem o prachy? Kvůli tomuhle vato. To je dobrý. Ukaž, kochete. Cože? Tu bouchačku, co máš pod košilí, ukaž. No to radši ne. Tak jakou máš? 38? 9 beretu. Jako je tahleta? Takovouhle. Nekecej. Teď bys měl vytáhnout tu svoji. On ji ukázal. Ukaž svoji. No tak, já nikoho nezastřelím. Keno? No tak. Ukaž ji. Keno? Dobrý, ne? To vás učili na akademii. Jo, tam. To bylo dobrý. Dobrý, co? Fakt dobrý. S tím by měl dost, Keno? To sypiš. To teda jo. Tak jak se to dělá? Takhle se míří. Víte, to je jenom sranda. Já už musím jít. Hej, Alonso! Dej to sem, jo? Dej si pohov. Už odjel. A kam jel? Chceš to vědět? Tak já ti to řeknu. Alonso z tebe udělal vola, Ese. A pořádnýho. Počkej, kam to jdeš? Zůstaň tu. Rozdáváš. Je to správně. Určitě? Tak si to přepočítej sám. Tak běž. Alonso dokáže zázraky. Časy jsou zlý, ale přines všechno. Koho oddělal? Já nevím. Od prásk Rogera. A voškubalo, co? Alonso je mezi náma pěkně hnusnej sviňák, ale žeru ho. Ne. Ne, proto mu nikdy nepodám ruku. Tomu není nic svatý. Víš, na co jsou? Je rapl. Před týdnem ve Vegas si nějaký rusák otevřel hubu a Alonso vypěnil. A chlapa vyřídil. Jenže to nebyl jen tak někdo. A teď Alonso dluží Rusům 1 milion. Jak to víte? Alonso má zaplatit dneska do půlnoci. Jenže to má nahnutý. Nikdo nevěří, že ty prachy sežene. Má kliku, že to schrastil, protože už se na něj chystají.
A jestli s těma prachama nedorazí do půlnoci, tak oni ti tvýho vata sejmou. Hele, už tě píchali do prdele. Do prdele. Nerozumíš? Ne? Ne. To mě teda jo. To jo, vole. Mě taky. To byla opravdu síla. Smiley? Jasně. Se mnou kámoši vyjebali už mockrát. Sakra, co se mu to provedli? Vem holky vedle. Krásko, koukej vypadnout. Tak co? Jsi zatčenej, hajzle, za to, že ses mě snažil oblafnout v mým vlastním baráku. Vysloužil jsi nakládačku, ty smrde. Hoďte ho do vany. Pojď, hajzle. Teď se pomodli. Ne, do prdele. Ne, ne, ne. Tak dělej. Zavři radši dveře. Hele, Smiley, počkej ještě. Nejdřív mu seberem prachy. Vydrž. Tak sebou hoď. Ty, Smiley, to se posereš. Není to tvoje sestřenice. Kde jsi tohle sebral, Poldo? Odkud to máš? Do hajzlu, našel To ti jsem dal to. Alonso? Já jsem to našel. Kde? Já to našel u MacArthur Park. Kde? U MacArthur Parku. Ne. Tak počkej, Ese, já na to nevidím. Hej, zavři hubu. Jestli seš pobožnej, tak se naposled pomodli. Poslouchej,